1944 nouzově přistál. Tato událost na sklonku druhé světové války se nesmazatelně zapsala do historie našeho města. Příběh se vypráví z generace na generaci. Spousta pamětníků v té době kluků a holek ještě žije a vzpomíná. Do této chvíle byla lokalizace místa pro obyčejného poutníka sporá. Jsem proto ráda, že po dlouhých 70 letech napravujeme tento nedostatek a věřím, že trvalým způsobem adekvátním charakteru místa. Pomník vznikl na základě spolupráce města s Univerzitou Tomáše Bati, ateliérem prostorové tvorby, kde pod vedením pana architekta Michaela Kanga studentka Barbora Peksová takto pojala svoji diplomovou práci. Je to tady ta slečna s modrou šálou. Konzultanty jí byli akademičtí sochaři Zdeněk Šmíd a pan Jiří Kajfoš. Aby nezůstal pouze na papíře, ale mohli jsme se dnes zastavit nad skutečným dílem, se zasloužila firma Cemex, která kompletně jeho výrobu zasponzorovala a zajistila. Přípravu... Je to někdo z firmy Cemex? Ty jsou skromní, ty nepřišli. Ale přišli. Přišli? No. Yeah. Tak omlouvám se, takže můžeme ještě jednou zatlouskat. Přípravu území a transport pomníku si vzali na starost naše technické služby. Máme tady pana ředitele. Při návratu do města uctíme na Masarykově náměstí minutou ticha památku dvou amerických letců zastřelených gestapem v blízkosti tohoto místa. Celému příběhu této válečné události se budeme věnovat muzeu výstavou, kterou zahájíme 17. Ale pokusím se vám to velice stručně objasnit, jak to všechno bylo. Letadlo spadlo asi tady tak 100 metrů na strniště přeničené. A tak letadla letěly zpátky z toho bombardování a to jedno letělo velice nízko. Letělo se, mělo jak levé motory mu nešly, vrtule se těch dvou motory a levých se mu netočily vrtule, tak půlkulo na to je deleva. Jelo směrem hradišťu letělo, poté když k Uherském Brodu ke zemi po Krakovici obletělo takový okruh a přistávalo tady. Jak jsem viděl, že zapadlo za ty strony, tak jsem buchl motiku, hore trap tím lesem, 14 roku jsem dělal zajít, viděl jsem nahoru, viděl jsem ji tak ze vzdálenosti asi tak 150 metrů ty letce, ale ty první, a jich doprovázelo 5 jejich stíhačů. První obletěli bez střelby, a jak už nalétali po druhé, myslím zjistil, že už je to letadlo prázdné, tak to začalo to střílet. To začalo za chvilku hodit a to padají takové haluby, jak ten strom. A já ze strachu jsem byl zpátky do lesa a když jsem se vrátil a už ty stěhačky potom odletěly směrem ke Spitinu nahoru a pryč, tak už jich jsem tady neviděl ty piloty. Ale v momentě tady bylo spousta lidí a v momentě tu byli také Němci vojáci. Obstoupili ten les a potom jich vyvedli pět, naložili jich na nákladní auto, podjeli směrem k Gedboru, myslím tam, a neseně a dobře k tomu autu to odjelo a za chvilku vedli tři. Ty naloželi už do osobáku vojenského a já už jsem nešel k tomu autu, jsem letěl trap dolů přes řeku, tam byl lán řeku, ten prusil tam, oni zastavili nahoře, tak asi nad tím dvorem trochu. A my jsme chodili do té školy, ještě chodila tady Hitlerova mládež, do toho horního patra. Oni šli z té napojené z té ubikací nebo bývalý v zámku a došli akorát ten prusínka k tomu autu. Ono to auto tam zastavilo a
a spousta těch vojáků, Němců, už tady bylo i tam dole, důstojníků, a ti kluci začali s tím autem přepad, a ten voják důstojník začal na ně řvat, když tomu se nechazoval si tedy velitela, tak jim dal potom rozkaz, hore tu řepu až v tom letadlu přísko, kam ho se ti kluci. Jako zatrhli s tím autem, tak lamcovali. No a tak jsme se potom vrátili na to letadlo, potom hořelo, ten byl bez jasný den, jastrky bezmračný, jasný, modrá obloha, krásně teplo bylo. A to byl kilometr černý dým do nahoru. A potom už z toho začali hořet, nebo vybuchovat ty náboje, co by v Německu ty Němci, ty lidi potláčeli pryč. A oni hrabali hlinu do těch přílep, žehel, začali to hasit všelijak, a nepodařilo se jim to. No a tak potom lidi zvěděli, ale v momentě tady bylo spousta lidí, průdy lidi od Napajde, od Pořejt, od Komárova, od Topolnej, lidí tady bylo spousta. Já jsem četla teď knížce, co napsal pan Már, vlastně, který se věnuje tady těmto haváriím letounu americkým na našem území, tak tam byla zmínka, že tu bylo snad 300 lidí někde. Tady bylo spousta lidí, obrovské množství. To byla obrovská událost. No a tak prostě, jako kluci zvědaví, tak potom ještě, slyšel jsem být věraný někde z lesa, ale nikdo tomu nevěnoval pozornost, ani nikoho nenapadlo, že by ti dva piloti tam byli zastřelení, zabití. Až potom zavolali, dojela vlečka s traktorem ze dvora z Tusinek, zebrali 5 civilů, naložili je až do lesa a v momentě se vrátili zpátky, daleko to asi nebylo, to je tady dole, to místo, dá se tam dojít, ale to, že to takové zarostlé. Je tam takový štítek, zarostl už ve smrkové kůře, ta udala, že tam byly zastřelení ti dva piloti. No a tak potom naložili je. Dovezli z toho lesa za chvilku a já jsem se povesil na tu korbu na zadek zvědavý. No, kevek, kevek, kevek. Ten jeden Němec hlině odháněl pryč. Leželi na nosítkách, od krve polepené, tak busu a lístky nalepené. Tež potom se ma odjelil do té márnice. A ještě když jsem se vracel za tmy ke Komárovu hore tým těma serpentinama, to ještě Němci s reflektorama nahledali pod mostky a po příkopách. Ještě kde svítili, hledali, já nevím co. Tak jsem byl v té události svědkem, když jsem měl 14 roků, jsem z matku tady kopal. Co to tam neudělal? Ale to číslo... Pokud tam někdo neudělal retuš s číslem, tak by to měla být. Ona ta fotka už je tady vypletla, ale na originál fotce je vidět 8004, to je přesně ono. A kde tu fotku sežená? No ne, ten originál, jak říkáte, nebo nevím, kde je originál, ne, dobře, ale kde jste si na internetu, dejte si Winters, Napajedla a najdete si ho. A nebo? Jak jsem říkal, diskuze nad tím, že pamětníci viděli to letadlo s trčícíma vrtulema do vzduchu a na fotce bombardéru jsou vrtule zabořené v hlíně. Vysvětlení spočívalo v tom, že následkem požáru se láme drak letadla a ty Putinové vrtule padají dolů. Jde skutečně o to letadlo, které padlo na Pajeda. Když se dáte Winters na Pajeda, tak tam někde ty fotky najdete. Vernisáž. Kasu, suna.